Příchod jara symbolizuje jeden z nejstarších zvyků u nás, vynášení smrtky. Přetrvává od pohanských dob, kdy se lidé loučili se zimou a zbavovali všeho zlého a naopak vítali zdraví, sluníčko a pěkné počasí. V Hlinsku dodržují tento pradávný zvyk děti z Vysočánku, které procházejí každý rok na smrtnou neděli městem, schazují smrtku do řeky a vítají jaro. V neděli 3. dubna po 15. hodině se děti vydali zasněženým Hlinskem směrem k Tylovu náměstí a přestože byly skřehlé zimou, oči jim zářily. Prospěvovali si písničky, které ke starodávnému zvyku patří. Šli přivítat jaro a vynést zimu, podobně jako tomu bylo při dávných pohanských obřadech, kterými se lidé zbavovali zlého a starého a očekávali něco nového, lepšího. Smrtná neděle připadá na druhou neděli před Božím hodem velikonočním a ještě před ní dívky vyráběly smrtku, symbolickou ženskou postavu, na jejíž zhotovení použili suché větve, roští a starou slámu. Oblékli ji do bílého plátna a na krky pověsili korále z vaječných skořápek a prázdných šnečích uhlit, symboly zmaru a smrti. Děti se choulili v kožíšcích a vlňácích, na hlavě měly šátky a beraničky a na nohou teplé bodky. V čele průvodu nesli smrtku a za doprovodu písniček šli Adámkovou třídou na Tylovo náměstí a odtud na Betlém. Mezi roubenými chaloupkami čekala děti koleda a hned po ní se průvod vydal po schodech na most přes řeku Chrudimku. Děti zpívaly, dívky zapálily smrtku a vhodili ji do vody. Ta spolu s hořící smrtkou odnášela nejen zimu, ale i smrt, nemoci, bídu a všechno, co nás tíží, co ubližuje a škodí. Hned poté se za veselých popěvků objevilo v rukou mládeže líto zelený stromek, ozdobený barevnými stuhami, který přináší všechno dobré, laskavé, očišťující. Lítečko nebo líto symbolizuje příchod jara a obnovení, zrození života. Snad právě proto zimu vynášeli mladí lidé, dospívající nebo děti, ti, kteří představují naději do budoucna. Vítání jara bylo už za našich předků významnou událostí, kterou žilo celé společenství a v Hlinsku ji díky Vysočánku můžeme prožívat každým rokem znovu. Veselé popěvky a říkadla oslavující příchod jara, zdraví i zrození něčeho nového zněly kolem temné Chrudimky a všichni věříme, že se zimou odchází zlé a přichází dobré. Všichni toužíme potom, aby se zlo odplavilo, zmizelo a spolu se smrtkou, kterou odnesla voda, a všichni si moc přejeme, aby jaro přineslo zdraví, sluníčko i mír pro všechny lidi.